Já jsem na tom byl odchován, já nejsem jako Hajzet, mi to nedělá vůbec problém, ty vole, nemít nějaký aktivní chat. Streamoval jsem s neaktivním chatem, s dead chatem asi několik let, takže ty vole, jako... Zase jako si nemyslíš, že... A možná bych byl šťastnější. Ty vole, já už jsem tady! Prosím! Prosím! Pojď! Ty hippiesáku. Je to moje poslední myš a ji nemůžu rozbít. Je to poslední myš, už která mi zbyla, ty blázne. Poslední myš. Je poslední myš, která mi zbyla.